Jak jsi na tom s hudbou? Posloucháš nahlas, často? Poslouchám hodně často a hodně nahlas. Hmm. A mám udělaný takový svůj výběr. Posloucháš i před jízdou třeba? Před jízdou? Jako myslím na motorkách? Jo. Vždycky na startu, když jsem. No, tak určitě. A to si pouštíš telefonu teda, pak to dáš ty super buchtě, co ti drží deštník. Jo, a tam mě to buď drží, anebo si vezmu MP3, malinka to iPoda. A tam mám nahraný úplně ten samý playlist, co mám tady v autě. Jo, takže si dám Greed, Fight Music a toto mě namotivuje. Fight Music, jo. No, to si dám na plné pecky. A... Takže tohle jo. Posloucháš předtím, než vystartuješ. Jo. Já to nemám rád tady tu hudbu, ale to tě nabudí, jako jo. No, před tím startem. To jak boxer. Že? Já se aj dívám na boxerské zápasy před startem, abych se trošičku na to motivoval. Jo, je motivačka, jo. Hraje to fajn. A hraje to super, no. Jo, skvěle.